Je to tady zase 99 nocí s brainrotem. Takže tohle hraju poprvé. Já mám low computer, protože to video asi bude sekat, ale to je úplně fuk. My to přežijem, takže zapínáme a jdeme se bát. Halo? Proč nemám full screen? Dobrý. Vlak. Jsme tady. Hraje to jenom jeden člověk. Možná. Nějaký lidi navíc. Party size. 5 hráčů. Pojďte někdo, pojďte. Halo. Proč nikdo nejde? No tak my jdem sami s týpkem. Počkej, proč tu nejsem? Proč nejsem ve hře? Aha. Na to mám asi mozek. Kámo, tohle vypadá úplně deformovaně. Ne. Jo. Get the campfire to level 2 by dragging wood in it. Kámo, to je úplně hnusný. Jo. Tady se to dělá X-kem. Musím si na to zvyknout. Become tung. Jo. To ne. Scrap. Ne. Sakra, v reálným se to dává se. Hej, tralalelu, tralala. Ale musím si na něco zvyknout. V reálným se tady dává Cčkem nebo shiftem a tady se dává Xkem. Musím si zvyknout. A ještě v reálným je to prostě tady. Ta sekera a sáček je tady. A je to prohozený. Tak počkej, já si to takhle prohodím tak, jak jsem zvyklý. Tam to vypadá strašně deformovaně. Počkej, kamo. Proč je to vůbec ten tralalelu tralala? Hej, ale teď hraju 99 nocí, nebo... Není to něco jinýho? Já jsem to zapomněl. Není to něco jinýho? Já jsem úplně zapomněl, že to je 99 nocí s brainrotem. Co vykraftit? No, jo, tak to radši. Burbanoli luleloli. Ne, night is approaching. Mě zajímá, kdo bude ten hlavní boss. Tam to byl jelen. A tady to bude. To má být jako vlk. Co to je? Mám tu mapu. Počkej, jak to má, já to chci sníst. Ne, já nechci být tu. Ty jsi to snědl. Kill. Aha, no tady je mapa. Find the first missing child.
No super. Kámo, tohle se nedá ale hrát ani. To se nedá hrát vůbec. Kámo, oni semka ani nepřidali sedátka. OK. Jestli si pamatuju normálně. Co to je kuch? Ježišmarja. Však to má být kopie tradera. Já těch revivalů. Ne, tam teď už s ním nikdo nemůže tradovat. Jdu na videu vůbec slyšet. Dobrý, jdu slyšet. Hej. Ne. Dobrý. Dělá se to X-kem. Musím si zvyknout. A doufám, že teď nebudu mačkat X v reálném. Pumpkin. Dva mobové. Hej. Kamu je jako... Kámo to, že to je trošku blbý. Není to zase tak špatná hra. Co je to? Hej, banán. Hej, čimpanzíny, bananíny. Tady je normálně místo banánů čimpanzíny, bananíny. Kamu tady jako můžu najít hromadu skrepů jako. No, já jsem hungry. The Patrick is hungry tonight. Rychle. No tak to je docela jako skvělý. Otravný pomeranč. Kámo, tady je normálně otravný pomeranč. Co to je? To má být jako zajíc, jo. What the fuck? Jdem. Jestli umřu. Vezmu to? Nebudu. Kámo, to nam, to je z jedné písničky nam. O tom jsem si četl. Zní to úplně stejně. To je úplně okopírovaný. Prostě ta píšnička zní nam. Nějak tak. A tady to zní nam. To je prostě jenom zkrácená verze. Co to je? Co to má být? To je Patapim! Jo, ticho! Nic, takže. Kámo, škoda, já chci. Kámo, kdybych na to měl, koupím si Bíkam Tung. Tung je. Tungu teda. Tung Sahura, já mám rád Tung Sahura, to je můj favorit.
A kámo, tamhle to má být jako vlk. Tady ta hra je hrozně random. Kámo, on jde po mně tralalelo. Kámo, ten tralalelo má být vlk? Asi jo. Super! No, proč je to přeškrtlý? Kdyby to bylo... Pro ty, kdo si to přetočí sem, tak si budou myslet, že to prostě nejde. Nachytáme je. Nachytáme je. Sakra, mapu nemůžem, no tak nic. All bad. Tak tohle je úplně jiný. Ne, škoda. A ani nevím, kolik to bude stát, sakra. Chci být nového frienda, víš to? Co? Ne! Tohle dělám všem, abych na ně nezapomněl. Já ti pomůžu ho zabít. Ne. Kdo tam je v tom? Nom. Tung teda! Blbej crafting! Počkej, tam je Tung Sahur. Funguje na něj shotgunka. Funguje na něj shotguna. Tungu. Ne. Tung Sahura. Tungu. Tung. Já jsem Tunge. Kde? Ne. Kámo, já počkám. Funguje ta shotguna? Ta shotguna funguje. Zkusím jí pak na Tung Sahura. Další noc jí zkusím na Tung Sahura. Ale mě už tohle moc nebaví, tak si myslím, že už bych tady mohl ukončit dnešní video. Takže zadal, zkusil jsem hromadu věcí, zjistil jsem, že to má být kopie 99 nocí, ale moc se to nepovedlo a zjistil jsem, že chvilku jsem zapomněl, že to je z Brain of Ten. Takže tohle by mohlo být pro dnešní video všechno a zatím čus.